popíjela tam zřejmě celé odpoledne. Když si ostatní hosté všimli, v jakém je žena stavu, zavolali strážníky. Miminko skončilo v nemocnici. Sluchově handicapovaní řidiči mají ale mnohem méně času reagovat. A to teď v Plzni zřejmě zavinilo nehodu. Přitom se víc vyplatí svoji krev jen tak darovat, tedy pokud jste zaměstnaní. Dostat totiž můžete až dvakrát víc peněz. Náš kolega Martin Chamer teď vysvětlí proč. Policejní vůz způsobil včera večer dopravní. Náš dnešní psí příběh začal před pár týdny na Ostravsku. Lidé tam viděli pobíhat po silnici dogu. Když o ní nikdo nejevil zájem, kontaktovali organizaci Dočasky. Ta se stará o pejsky a připravuje je na budoucí život. Náš kolega Vašek Titlbach se vydal na Mladoboleslavsko, kde teď nalezenec čeká na nové páníčky. Spolu s tím, jak se do volné přírody vracejí smečky vlků, přibývá útoků na stáda ovcí. Jeden vlk samotář si ale opakovaně troufá i na hovězí dobytek a zatím ho nic nedokázalo zastavit. Chovatelé tak jen sčítají škody. Sledujete rádi nebezpečné vztahy Honzy Musila? Pak už jistě víte, že na ně volně navazuje pořad Jak to dopadlo. V něm se vracíme k příběhům, které vás zaujaly nejvíc. A znovu se setkáváme s těmi, kteří se v televizním studiu svěřili s tím, kdo nebo co jim nedá spát. Moře bude možná za pár let znovu brázdit legendární Titanic. S ambiciózním plánem přišel před pár lety teprve 24-letý Ondřej Vrkoč. Co vypadalo jako starý psací stroj, byla ve skutečnosti Enigma, legendární nacistická šifrovačka, která obrátila běh dějin. Kupec její skutečnou hodnotu znal, ale prodavač splakal nad výdělkem. Naši kuchtíci Lucka s Adamem vám každý týden přinášejí zajímavé recepty, které jsou nejen rychlé, ale hlavně levné a chutné.